Design thinking ve svém jako úzkém podání je určitá metodologie, která nám pomáhá hledat inovativní řešení na nějaký zadaný problémy nebo potřeby. Pokud mám nějakou potřebu nebo nějaký problém něco vyřešit, tak design thinking mi dá proces, nějaký postup, současně spoustu nástrojů a technik, jak jako dojít k nějakému zajímavému výsledku, který bude, řekněme, inovativní a současně bude mít reálnou hodnotu a dopad na ten daný problém nebo na toho člověka, kdo ho má. Takže ať už se snažím vytvořit nějaký nový produkt nebo službu, nebo nějaký produkt nebo službu vylepšit, ať už mi jde o to třeba zlepšit práci v týmu nebo nějaký osobní témata, kdykoliv mám nějaký problém, když to tak jako řeknu jako negativním slovem, tak design thinking mi říká, jak postupovat, abych došel k nějakému zajímavému, inovativnímu, neotřelému výsledku, způsobu, jak ho vyřešit. Pro mě osobně ale design thinking není jenom o této metodologii, je to spíše o přístupu k věci, o tom, jak se na to dívám, o tom, jak k tomu přistupuji, jak nad tím přemýšlím. A myslím, že ta metodologie a ty nástroje, všechny ty jako praktické věci, jsou spíš jenom cestou, jak začít uvažovat o věcech možná trochu jinak. A pak k tomu můžeme přiřadit takové ty klíčové slova, jako je problem solving, kreativita, schopnost nějakým způsobem inovovat. Zajímá mě ještě, ty kurzy jsou bezplatný, probíhají pod hlavičkou Google. Co se na nich děje konkrétně, když tam člověk přijde? Dost intenzivně se na nich pracuje. Jsou to přesně takové ty typy kurzů nebo řekněme workshopů, které jsou jako hodně pracovní, je to hodně o tom si to vyzkoušet, ale hodně jako průřezově, hodně průletově. Člověk ten proces tak jako ochutná, taková ochutnávka, ale velmi praktická. Vlastně v těch workshopech rozdělíme jednotlivé účastníky do menších týmů, aby mohli pracovat trochu intenzivněji. A pak jim vždycky vysvětlíme konkrétní fázi nebo krok, který je spojen s tím procesem design thinkingu. Vysvětlíme jim, co ten krok znamená, proč je důležitý, jak se na něm pracuje, dáme jim nějaké tipy, jak ten krok zvládnout. A pak oni se vlastně přesunou do těch svých týmů, tam na tom daném kroku pracují a zase se vrátí zpátky a my jim zase zadáme další úkol. A pomocí takhle zhruba 6 úkolů vlastně projdou celým tím procesem, kdy na začátku si vytyčí nějaký problém, který by chtěli najít nějaký nový nápad, nějaké nové řešení a na konci vlastně jsou schopni ten nápad odprezentovat. Takže možná jako vytyčit si problém na začátku, když tam člověk jde jako super, vědět, co vlastně se chce naučit. Většinou tam lidi chodí s tím, že mají nějaký konkrétní problém. My se ale snažíme, aby na to příliš nemysleli během toho procesu, protože se od nich snažíme, nebo alespoň já k tomu tak přistupuju, snažíme se od nich odejmout ten tlak, že vlastně chtějí, aby na konci bylo fakt něco, co jako je to ono, ale oni se pak soustředí víc na ten výsledek, než na ten proces. Rozumím. Takže my jsme radši, když si to užijí třeba s úplně jiným tématem, který vůbec není pro ně nějak důležitý, aspoň k němu mají nějaký jako vztah, ale spíš to vyzkouší jako na pískovišti, na něčem jako jiným a pak můžou jít a aplikovat to na ty svoje problémy, na ty svoje potřeby. A jak jsi říkal, dá se to aplikovat vlastně v hodně široký sféře nějakých potíží, problémů nebo situací? Pro mě osobně úplně v podstatě jako na cokoliv můžu aplikovat minimálně ten přístup, minimálně ten způsob, jak se na ten problém podívám. Dokonce existuje knížka, která se jmenuje Designérem vlastního života, kterou můžu vřele doporučit a její autoři vlastně aplikovali metodologii design thinking na osobní štěstí a osobní spokojenost. Vlastně aplikují ty metody na to, jak si nastavit vlastní život, což mi přijde úplně skvělé.